Takže čau, zdravím vás dneska u mýho prvního videa a dneska vám řeknu 5 způsobů, jak si vydělat 15 000 při škole. Asi nejlehčí způsob, jak si vydělat 15 000 při škole, je brigáda, ale strávíte u toho nejvíc času a je to asi nejotravnější způsob a všichni to znáte. Tak vám řeknu způsoby, které možná neznáte, ale dá se s nima vydělat daleko víc peněz. Pokud si tady těma způsobama budete chtít vydělat víc než 30 000 ročně, budete si potřebovat zařídit živnostenský list. První způsob, jak si vydělat 15 000 měsíčně, je zakládat lidem webové stránky. Můžete se podívat na internet, na webové stránky různých firm a uvidíte, že spousta z nich má špatné webové stránky. Na internetu můžete najít spousty firm, který nemají dobrý webové stránky. Můžete jim zkusit napsat a udělat pro ně webové stránky. Druhá možnost je obchodovat. Buď to s akciema, s opcema, s komoditama, nebo s kryptoměnama. Tady ta možnost je asi nejjednodušší, ale je to nejvíc riskantní možnost. Jsou tři druhy obchodování. Intradenní, swingový a investování. Intradenní jsou obchody, které trvají minutu až jeden den. Jsou nejvíc riskantní a jsou u nich největší ztráty. Swingový obchod trvá den až měsíc a pak je investování, to trvá měsíc až rok. Investování je vlastně nejméně rizikový, swingový obchod je o něco rizikovější a intradenní obchodování je nejrizikovější. Třetí možnost je YouTube nebo Instagram. Na Instagramu si můžete založit stránku a sdílet na ní fotky nebo videa slavných lidí. Ta stránka může být třeba na téma fitness nebo nějaký podobný téma a postupně, jak vám na té stránce budou růst sledující, tak si tam budete moct dávat reklamy a vydělávat si na to. Na YouTube si můžete založit kanál, na který budete sdílet třeba nejlepší TikToky nebo faily nebo podobné věci. Tyhle ty videa tak mají dost zhlídnutí teďka touhle dobou. Můžou mít i milionový zhlídnutí a můžete si tam vydělávat z reklam. Možnost číslo 4 je začít podnikat. Můžete podnikat s čímkoliv. Pro mě nejlepší způsob, jak začít podnikat, je asi koupit si nějakou věc za levnost Číny, prodávat ji za draho. Třeba já bych to zkusil se zeleným čajem. Koupím si kilo zeleného čaje, zabalím ho do pomenších dávkách a třeba začnu prodávat. Možnost číslo 5 je založit si podcast, anebo založit si účet na Clubhouse. Podcasty v Čechách dělá málo lidí a když se vám bude dařit, můžete si najít sponzora, který vám bude váš podcast sponzorovat. U Clubhouse platí vlastně to samé. A protože já věřím všem věcem, co jsem tady řekl, tak každý měsíc od teďka vydám video, kde budu jednu z těchto možností zkoušet a zkusím si u každé možnosti nebo u každého způsobu vydělat 15 000 měsíčně. Tohle je pro tohle video všechno, mějte se, čau.